Jednou z nejzajímavějších knihoven, které Národní muzeum ve svých fondech ukrývá, je osobní knihovna Karla Taiga, teoretika moderního umění, významného kritika a představitele avantgardy. Ta knihovna samozřejmě není dochována v celku. Národní muzeum má ovšem značnou část knižní sbírky Taigovy. Přišla do muzea v roce 1954 jako dar od příbuzných. Ta knihovna čítá přibližně 3800 svazků. V řadě knih najdeme nejenom teda Taigovo ex libris, rukopisné, ale samozřejmě stopy četby a studia. Jsou to počkrty, jsou to přípisky marginální, jsou tam i další materiály, často buď nalepené do knih, nebo vložené jako výstřižky. Je to velmi zajímavý fond z toho důvodu, že dokládá šíři majitelových zájmů. Jsou zde převážně knihy ve francouzštině, ale samozřejmě také překlady francouzské literatury do češtiny. V roce 1927 navštívil Prahu francouzský surrealistický dramatik a básník Philippe Suppo. V Taigově knihovně se dochovala jako upomínka na ten pobyt Suppotův v Praze jednak knížka Le Champ Magnétique, to je základní dílo surrealismu, dá se říct, že možná i první dílo surrealismu, Magnetická pole, autorem je André Breton a právě Philippe Suppo. Není to samozřejmě jenom Philippe Suppo, který je jako autor zastoupen v Taigově knihovně, ale jsou zde i další představitelé moderního umění. Taige vlastnil také knížky hlavního představitele dadaismu Tristana Tzary. Tristan Tzara se přátelil s českými představiteli avantgardy, Prahu několikrát navštívil, takže ty kontakty existovaly. Držím v ruce takovou knižní raritku, která se dochovala v Taigově knihovně. Je to knížka Salvadora Dalího, surrealistického malíře a sochaře. Tady ho máme na portrétu. Je to jeho slavná kniha Dobytí iracionálna. Samozřejmě ve francouzštině a tady dole máme svědectví, že ji vlastnil Taige již v roce 1935.